Chcete nebo ne, je tady středa 19.30 a taxi na TV Barrandov. To je neskutečný, jak ty jsi takový optimistický. Kde se nabíjíš? No tak víš, tak já jsem měl po delší době teďka u dovolenku, víš. Jo, po té rachotě, no tak se prostě děli malé divy. No. Jo, to, co se dneska v taxiku bude odehrávat, tak to budou velké divy. No, začínám. To ti řeknu dále. Dobrý den, pánové. Paní, já vám pomůžu s tou kabelkou. Můžu za vámi. Zdravíme, jde. Děkuju. Den, já jsem Marek. Zdena Habartová. Wow. Já vás tady vítám. Děkuju. Dobrý den. Celkem příjemné prostředí, že? Velmi, to prostor, velmi, velice příjemné. Klimatizace. Aha. No, klimatizace, to je skvělý. Ono to teprve začne. Ono tady bude trošku pak horko, malinko se tak jako přitvrdí. Nebojte. Vyspráte, že budete do toho po hlavě. Co? No, zkusím. Zkusíte to, dobře. Marenko, křížáček, je to na tobě, taky něco děláš, kluku? Jo, já makám od rána do rána. Dobrý den. Dobrý den. Můžu se, na čem se živíte, nebo? Já už se neživím, mě uživí stár, já už jsem v důchodu. Tak to máte dobrý. Jsi taky v důchodu. Jeď se trošku, ať se zaučíš. Máte trému? Ani ne. Už jste někdy soutěžila? Už jsem soutěžila. Už, tak tyjo, to bude ta veteránka, to nám můžete radit, ne? Vyhrála jste někdy v soutěži? No, největší úspěch byl asi Riskuj. Ale nevíte. To už je nějaký ten rok zpátky, no do těch nejslavnějších soutěží za hodně peněz jako milionář, a tam jsem se vůbec nedostala. To se stává. Já spíš do takových jako menších soutěží, kde se dá jednoduše dostat. Tak máte třeba, jen se zeptám, máte ráda adrenalín, aby to trošku jako ucejpalo? Jo, jistě. Jistě, no tak jistě. To je skvělý. Vy máte ve všem jasno, my ovšem také. Já vám chci říct, že máme tady 11 soutěžních otázek, 3 soutěžní úkoly, 2 nápovědy a můžete vyhrát až 20 000 korun. Nápověda něco stojí, 200 páďo. A máme tady tisícovou otázku, taky 3000 otázku. Je. Jo? To je výzva takzvaná na konci. Všechno můžete odmítnout, ale nic z toho vám není platno, protože všechno budete muset udělat. Dobře. Takže právo volby nemáte. Ne, já se dělám legraci, samozřejmě máte, nebojte se ničeho. Pojďme do toho a půl je hotovo. První soutěžní kolo, 6 otázek, 1 úkol. První otázka. Kde byste v lidském těle hledali češku? V koleni. V koleni? Mhm. Ano, v koleni. A v pravým, myslím, v pravým nebo v levým? No v obou. V obou, no jako koho, dobře. Ano, v obou kolenech jsou češky. Pořádku. Druhá otázka. Máte 500 korun. Jaká je základní jednotka elektrického proudu? Je, no tak fyzika zrovna není volt. Volt? Volt. Ale to fakt nevím. Volt, jo? Mhm. Jako, jak se říká, jako, jakou to má voltáž, jo? Brňáci říkají, to je nějaký voltáž toto, ne? Voltáž to má. No jo, tak volt to je, napětí samozřejmě je. Pak jsou taky ohmy. 2-ohmová, 6-ohmová. No, tak myslíte, že to je teda volt? Myslím ten volt, ale... Myslíte volt, dobře. Takže já vám chci říct, že v tuto chvíli máte 0 voltů, protože je to 1 ampér, takže bohužel máte 0, ale nevadí, 5 kilo vám zůstává. Pojďme do třetí otázky. Která herecká dvojice stvárnila hlavní role ve filmu Pretty Woman? Richard Gere. Ano. A ježiš,
to ne, ta herečka. Mhm. Já se snažím. A bude to ta Taylorová? Ne, ne, Taylorová. Že ne, je to Taylorka. A nebo že by to byla Kim Basinger? Ne, ta taky. Taky ne. Taky ne. A nebo Uma Thurman? No to je, ale ne, to je moje favoritka. Vůbec. Uma Thurman? To už vůbec ne. Vůbec ne. Julia Roberts. Julia, to desky. Julia Roberts, ano, máte pravdu. Máte v tu chvíli 1000 korun. A jdeme na čtvrtou otázku. Ve kterém sportu reprezentuje Českou republiku Jaroslav Bába? Ano, víme. Skok o tyči. Skok o tyči? No, jestli mě ptáte, tak skok o tyči já mám třeba strašně rád. Sergej Gubka. Bubka, ano, Bubka, to byl Bubka. Slavný. Já akorát bych Bába. Tak nechám toho Bábu, že skákal. Necháte Bábu, že skákal, no, tak my jsme vám řekli, že to je Bába, ale jaký je to sport? Každopádně skok o tyči to není, ale skok to je. Jako skok vysoký. Jo. No tak nevadí. Tak pojďme na... Ano, správně, Marenko. Konečně se zprobudil. Konečně se zprobudil. Nejde dneska. Ale jde, vždycky je výborná pohodička. Jdete na pohodu, opravdu. Tak pojďme pátou otázku. Která řeka má v České republice nejdelší tok? Předpokládám, že Vltava. Vltava? Nejdelší tok. No a není to třeba... třeba Otava? No to určitě ne, Otava je přítok Vltavy, tak to určitě Otava je přítok Vltavy. Tak nechám tu Vltavu. Ta řeka má 430 km a víte proč? Protože se strašně kroutí. Mm-hmm. Tak co myslíte, co to je za řeku? No nechám tu Vltavu. Necháte Vltavu? No já jenom taková kontrolní otázečka. Mm-hmm. Inspirovala třeba Vltava nějakého hudebního skladatele? Rozhodně no jistě, Bedřicha Smetanu. Bedřicha Smetanu. Jedna ze symfonických básní, nádherná. No jo, správně, je to Vltava. Děkuji. No a šestá poslední otázka. Kdo je autorem hudby české hymny? Česká hymna. No. František Škroub. Já musím říct, že to nevypadá špatně. Ta malinko mě haporuje taková věc jenom, jestli se jmenoval František Šroub. Ne, určitě ne, když tak ne. Jako Škroub. Škroub, jo. Škroub, ano. Můžu navrátit Škraloup? No to vůbec. To vůbec ne. To už ne. Ano, máte pravdu. Neznám žádné Škroub. Škroub. Tak, z pořádku. Máte 2000 korun za první hrací kolo a čeká vás první úkol. A já musím říct, že jste velmi šikovná. Zdeno, já musím říct jednu věc, že ráda se voníte? Docela jo. Docela jo, takže můžete a nemusíte? No, musím. Musím. To je taky, já jsem taková voňavka, mě to strašně vede. Mě vždycky zaujímá takové ty nové věci, jak přicházejí. A já vám musím říct, že vy máte to štěstí, že budete testovat nový parfém na 15 letech v rámci 7 minut. To musíte zvládnout. To je náročné. Přijít k ním a říct, očucháte, řeknete, tohle to není dobrý, k tomuhle v oblečení musíte takhle krásně vonět nová věc a takhle 15 lidí 7 minut. Parfém je to vynikající, věřte, že větší smrt jsem nezažil, tady to máte v ruce. Pojďte na to právě teď, 15 lidí 7 minut. No, je to vaše. To se nedá. Jsou tady hospody, jsou tady všecko, můžete zkusit cokoliv. Dobrý den, můžu přivonět, mám tady novou vůni, moderní, můžete zkusit, můžu vás. No, to bude úplně, tohle to je lepší, úplně nová vůně, prosím, vyzkoušejte, jistě dám pozor na miminko, děkuju, ještě tady zkusíme na zastávce. Jo. Dobrý den, můžu vám nabídnout novou vůni, úplně nová, krásná, vyzkoušet, ovonět, můžete, že? Dobrý den, můžu mám moderní vůni, můžu vyzkoušet. Dobrý den,
Mám úplně novou vůni, můžete vyzkoušet. To je naprosto marný. Dobrý den, mám tady novou moderní vůni, můžeme vyzkoušet. No, pane, dobrý den, můžu vyzkoušet novou vůni? Já to vzdám, to se fakt nedá, to vzdávám už. Zdení, co se tu děje? No nějak, mi to nešlo moc. No ne, tak víte, jako ono zadání bylo. Počuchat, že jak jsem předváděl, říct, že to není k tomuhle hábitu, se to nehodí a tato vůně. Tři takové základní věci, se to trošku zmátla z vás, to víte. A lidi, a jak, no, a co, jak bylo jako 15 lidí je hodně, to já bych tam třeba 3 lidi za těch 7 minut, ale... No to já bych toho chtěl. Já bych toho chtěl. To je to 15 lidí. Jo. No nic se neděje, máte litr. Myslím si, že druhé soutěžní kolo bude o něco těžší než to první v otázkách, ale máte dvě nápovědy, takže pozor, v klidu, jo. To je jasnačka. A pak přijde úkol a ten vám to může zdvojnásobit. Pojďte do toho, poslouchejte pěkně zadání, u nás se vyhrávají jenom penížky. Co? Dobře. No tak jde? Dobře. Tak jdeme na to, pojďte. Zdenko, nic se neděje, já musím říct, že máte možnost samozřejmě vyhrát dál peníčky a nebojte se, ono to zase tak těžký nebude. Bojte se. Tak já si myslím, že druhé kolo můžeme začít. Dobře. První otázka je opět za 500 korun. To, co jste už vyhrála, to se vám nesmaže, nebojte se, to vám zůstává. Pojďme na to. Ve kterém znamení zvěrokruhu je člověk, který má narozeniny 1. září? 1. září, to je pana. Pana? Ano. A myslíte to vážně? Myslím to vážně, protože 1. září se náhodou narodila moje maminka. 1. září vaše maminka? Ano. Tak to vás nebudu mást, protože... Takže to bych si mohla ještě pamatovat. Ano, tak máte pravdu. 29. srpna je zase narozená maminka mé dcery. Tak máte 1500, pojďme dál. Do které živočišné třídy patří žralok, takzvaný atakšák? Žralok? To by mohly být pariby. Pariby? Pariby, jo. Jsou to třeba pariby? Pariby, jo. Pariby. Jak se na to přišlo, že jsou nějaký pariby? No někde jsem to slyšela, občas se pariby, díváme. Žralok, že by byla pariba? Že žraloci patří mezi pariby někde. Jsem viděla nějaký dokument, víte, tak doufám, že si to pamatuju. Víte, že opravdu pariby. Děkuji. Dalších 500 korun, správně. Mařenko, správně. Myslím, jsou to pariby a oni jsou to pariby. No tak pojďme, třetí otázku, rychle. Jste se rozjela. No tak, když se budete ptát, co vím, tak to... tak se rozjedu. Ano, tak to, dobře. Tak co máte za další hrůzu? Další otázku chcete. Bude taky vidět určitě. Kdo je autorem satirické komedie Tartif? Tartif, to je Molière, prosím. Molière? Jean-Baptiste Poquelin? Ano. Alias Molière? Ano, je to pravda. Ona všecko ví? No. Ano. Máte pravdu, je to tak. No, ale za ty ampéry se teda stydím, že jsem si to spadla. Nalevo peklo, kluci nalevo, kluci nalevo peklo. Zakrývá to ten s tím trikem. Tak a máme poslední. Tam mě chcete uplacírovat do poslední, toho pekla. Poslední otázka. No, to taky pěkný kluk. Dobře. Jaký počet označuje veletucet? Veletucet. Tucet je... Počkejte, tucet je 12. A veletucet? Veletucet? Jako veletoč. To by mohlo být 12x12, tak bych řekla 144. No tak já si vezmu teda nějakou nápovědu vlastně, nápovědu, když mám nápovědy. Tak mi napovězte, prosím. Já teda nebo Marek? Vy. Já, dobře. Vy. Marka si ještě nechá. Tak, Marka si ještě nechá. Ano, přesně. Tak. No nevím, jestli děláte dobře. No. Do. Tak chcete nápovědu, nebo jste si věřila v odpověď? No tak radši teda tu nápovědu, abych... Dobře, já jsem vás chtěl samozřejmě zmást. Nezvorala. No tak jo, buď toto je 164, anebo 144. Tak to nechám na těch 144. 144. Mm-hmm. Ano, máte pravdu.
Děkuji za nápovědu. Máte 2750 a před sebou úkol. Podívejte se. Posočili takhle objeví na Malostranském náměstí a objeví láhev s poselstvím. V té lávi je pergamen. Velmi vzácný pergamen a starý pergamen. A tam je něco napsáno. Myslím si, že to je španělsky, protože většinou Španělé z galer vyhazovali vzkazy, když se už potápěli. A do moře? Do moře. A jak se to dostalo na Malostranské náměstí? To je trubková pošta, to normálně fičí až ze Španělska, z oceánu. A teď je potřeba, aby si to vzala z ní. Je dobrý to nestrkat dovnitř, ale ven. A tam bude španělsky napsáno a je potřeba tady zjistit, co tam je. Já si myslím, že tady před kostelem na zahrádce je mnoho lidí, které se můžeš zeptat, co tam je, jestli by někdo to prostě přeložil, aby ti řekl, co tam je. Co tam je napsáno? Je na to 7 minut, pak když teda neumíš španělsky. No, španělsky neumím, generálně. No, tak už se dávno nic nesnaž. Pěkně 7 minut, tamhle před kostelem, tlupa Španělů, teď, jede to. Láhev mě můžeš dát, tu nepotřebuješ. Jo, děkuji. Dobrý, díky. Děkuju. Tak budeme hledat Španěly. Estas. Jinak musím říct, že je tam nádherný text, jo? Je tam překlad písničky Utíkala káče kolem rybníka, vystrčila prdel na kominíka. Dobrý den, prosím vás, náhodou španělsky neumíte? V kostele zase nemůžu. Dobrý den, španělsky neumíte náhodou? Kde já? To bude, já nikoho nenajdu. Tady jsou nějaký. Dobrý den, prosím vás, španělsky neumíte náhodou? Thank you. Čekajte, tady je hotel, tady by třeba někdo, tady by mohl být někdo. Dobrý den, prosím vás, náhodou neumíte španělsky trochu? Ani japonsky. Ani, já potřebuju přečíst španělsky. Jo, děkuju, děkuju. Děkuju pěkně, naschledanou. Dobrý den, prosím vás, neumíte trošku španělsky náhodou? Děkuju. Dobrý den, prosím vás, trochu španělsky náhodou neumíte? Trošku ne. Potřebovala bych, co to tak může znamenat. Estas frases no, no las puedes. To bohužel je taky Google překladáč. No, to... Chcete to přeložit? No, to asi by nešlo. To nevím, jestli... No, tak dobře. Chcete to přeložit? Ze španělštiny. Ze španělštiny do češtiny, kdyby to šlo. Španělština. Estas frases. Frases. No. Las puedes. No, las puedes. Traducir. Si las. Traductes. Traducestr. Si las traduces. Te mueres. Conamor. Conamor tu generalissimo, to bude s láskou generál Franco. Ten konec, to je tak jediné, co trošku snad bych pochopil. Tyto věty nelze přeložit, zemřít, pokud máte rádi své a to dál. Tyto věty nelze přeložit. Zemřít, pokud máte rádi své tady toho pána. Děkuju moc. Nemáte zač. Děkuju. Takže tyto věty nelze přeložit, pokud máte rádi generalissima Franca.
Tak jak to dopadlo? No, tak jsem skončila v restauraci a tam slečna mě nabídla, že to přeloží pomocí Google, protože jsem nemohla sehnat nikoho, kdo by uměl španělsky, což mě vůbec jako nenapadlo, že v Google jako angličtinu bych čekala, ale jako španělčinu to, to mě zrovna teda nenapadlo. Vypadá to, že tato fráze je nepřeložitelná a pokud... Neříkej to. No. To jsem blázen. A já pak tady to napsal. Když to přeložíte, zemřete, pokud nemáte rád generalisima Franka. Tak nějak jsem to pochopila. Ale tak jako samozřejmě já teda musím říct, že úkol byl splněn, já to jenom upřesním. Ano, tyto věty nesmíš přeložit, když je přeložíš, zemřeš. S láskou tvůj generál Franco. Tak já si vezmu pergamen, nebo ho uchováme v trezoru TV Barrandov, to jsou velmi vzácné věci. Ano, úkol splněn, vaše odměna je 5 500 korun. To je dobrý. A jdeme na otázečku za talířek a pak výzva za 3 litříčky, když to dobře vyjde, jste bohatá kočka. Jdeme na to, pojďte. Člověk dělá, že máme nějaké historické artefakty. Co, máme prd? Ředitel to nechce. Říkal, že ne, majitel bál. No to je, pokaž, to pojdeme. Tak jdeme do 3. soutěžního kola. Čeká vás jedna otázka. Za 1 000 korun, to není špatný. Jinak už v kabeli máte poměrně dost peněz, ale můžete mít o 1000 více a potom ve výzvě o další 3 000. Ale nepředbíhejme, pojď na tu otázku. Takže který český zpěvák zvítězil v historickém prvním ročníku ankety Zlatý slavík v roce 1962? Myslím, že úplně první byl Valdemar Matuška. Valdemar Matuška? Ano. Já teda nevím, ale Valdemar Matuška v té době ještě nebyl známý. Ale byl. Já už jsem ho znala. Já už jsem v té době ho... Už jsi ho znala? No, a co jako dělal z rádia. No to v rádiu, ale ještě ho nikdo neznal po nebo. No původně snad on byl nějaký vyučený sklář, ale hned... Sklář? Ano. Myslím, že to dlouho nedělal. Jste znala v podstatě všechny osobně? Osobně ne, ale jenom tak jako... Tak. No, já hodně pamatuju, tak... No, ano, hodně pamatujete. To nevadí. Já vám v tuto chvíli musím říct, že 1000 korun je opravdu vašich. Nejedem, ano, to je potlesk. Děkuji. Valdemar Matuška, máte pravdu. Jedeme v tuto chvíli na poslední úkol dnešního taxi, a to je výzva. Já musím říct, že budu stát za to a moc se na to těším. A blahopřeju. Ja. Já se chci zeptat, jak to u vás vypadá jako v rodině? Máte ještě manžela nebo jste rozhodná? Ne, já žiju sama. Úplně sama? Úplně sama. Jo, ale tak měla jste někdy jako... Jo, 6 týdnů jsem byla vdaná, když mi bylo 20. 6 týdnů jste byla vdaná? Šest týdnů. A hned jste ho pohřbila, jo? Jo. Od té doby žiju sama. Jo, taková trošku gilotínka, že jo? Mm. Ne, kudlanka. Víte, co dělají kudlanky? Kudlanky vezmou, jo, nechají sežerou. Sežerou. Samečka. No, ano. To bylo wow, když jste vyšla, já jsem věděla, že tam něco je, helejte. Ano. Nicméně, tadyhle je nádherný voucher. Je to za, já vám řeknu, za 120 tisíc na dovolenou. Proboha, co já? Pojďte, 120 tisíc. Co s tím? Krásná věc. Vás už v životě nějaký takový chlapy jako ve stejném věkový kategorii už vás to nebaví. Máte ráda prostě křupavý salátky. Chápete? Chrousty. Jo, pěkně skřoupat, pěkně pomáčat a vyhodit. Takže já bych v tuto chvíli našel takovýho 20-letýho kluka. Máte na to kolik? Dáme 10 minut. Přemluvit za 3 dny od leta, letadlo, voucher za 120 tisíc. Všechno hradíte, všechno berete, pleťový masky, všechny věci. Prosím, je to vaše. Mladý kluk, taková 20. křupový salát. 20. No, by vás trošku rozejmal, jste tak jenom, co to je, že jo? 6 týdnů vydaná. A od té doby sama. Víte, co to bude za občerstvení?
bude parádička. 120 tisíc Maledivy, všechno hradíte, za 3 dny odlítáte, prosím. Zdeno, že to do vás jde, co? Dělá, nedá, co? Do mladý kořen. Pojďte se do toho. Tak pojďte. 3, 2, 1, teď. Na mě nekoukejte, mě bude padat, já jsem už mimo hru. To je těžká. Starý žák. Zdeno, ale tady ho nenajdete. Otočte se, otočte se, otočte se. Ne, vy se otočte, ne já, hele, otočte se, dáme. Stavíte, co? Co? Koloušci. To jsou koloušci. Těm ani není 20. Jak nejdete? Ty jsou ještě mladší, těm těžko bude 20. Mladší, mě to lepší. To bych chtělo aspoň takových 35. Ale ne, to ne, mladýho pěkně, mladá míza, taková krásná. Víte co? No, transfuze já jsem si do vašeho těla. Oni tady tam se bavili. Ne, ten je ne, 6%. Ten ne, ale. Ten ne, ale. Ale tady ty mladí. Čas vám běží, čas. Tady to nenajdete. Já mám dojem, že se bavili nějakou znakovou řečí, že by mě asi nerozuměli. No to nevadí, tak aspoň byste toho moc nekecali. Ne, tohle to vzdám, to. Jak to vzdám, no, to ne. To ne. Pojďte, podívejte ne. Tady kluci, helejte. No. Ty jsou ještě pod zákonem, těm je tak 13 nebo 14. No tak dobře, tak staršího, no tak hejte. Ne, to. Tady je chlapů, co bylo za 120 tisíc s váma. No to je trapný. To ne. Jak trapný, co je trapný? To je šílený. To přeci soutěží. No dobře, no, ale. A pozor zde, no nebo prachy. To je moc. Tak berte trošku staršího. Hejte, tady malý klub. Že jo? No, hop, hop, a už zůzdeno. A no, už to mydlím. Můžu se už vás zeptat, prosím vás. Za 3 dny odlítám na zájezd, na Maledivy. A potřebuju parťák. A... Já určitě ne. No právě, já jsem si to myslela. Tak děkuju. Jo, za málo. To je těžká věc. To není dobrý tohleto. Na to já nemám. Zdeno, to není dobrý tohle. Na to já nemám, na tohle. Víš, o co jde? Ne. Víš, jak ty pocit, co to bude na ty dovolený? Víš, co to má, to rozštípete to tam? No, pro mě taková dovolená totiž je bezvýznamná. Já neumím plavat, já bych se tam utopila. No, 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 a mám solární alergii. Ale já vůbec nechodím na sluníčko. Když to jde s malým skřupavým salátkem, co pak jde o nějakou alergii, když vy nevylezete, zdoupěte. Budete zablhne, podívej. Ne, hele, to sportovec, mladý. To nedám. To nedám, tohle vzdám. To počkejte, ale tak mě napadlo. Co přítelkyně? No to už vůbec, ježišmarja. Takže tam se taky nemohla, tak se já nevím. S ženskou bych nevydržela. To ne, no, na kolik že je vydržíte to? Sama za sebou. Jo, tady není napsaný. Co? Na jak je to dlouho, tady jenom... Tohle to je do životí, po do smrti. No právě, do smrti s ženskou, to by bylo... Tak co? Už by bylo moc. Zkuste to ještě jednou. Nevzdám to, vzdám to. Vzdáte to? Vzdám to, to je náročné. Dobře, když teda vzdáváte, no tak nás nic dělat, tak vzdáváte. To nejde, tohle. To nejde, no to já chci jenom upozornit, že samozřejmě v tuto chvíli jste vzala už druhý úkol. No to se nedá dělat, omlouvám se, ale... No tak je malinko trestíček, že jo, trestíček, to je trošku, to už je moc. Máte, já vás zdravím, ahoj, ahoj. Pojďte se, tamhle tady třeba hnedka s náma jela. 3250 Kč jste vyhrála v dnešní soutěži taxi. Myslím, že jsme vám celkem tak jako vydělali dost peněz, protože zde šáníme si do svědomí. Ono vědomostně ano, ale teda trošku ta akce. No, vy jste říkali, no, že máte ráda adrenalin. No ale tohle to už je moc. To je moc. To na nás to není moc, protože my to zítra v 19.30 totiž zase rozjedeme a bude to hustší a hustší a hustší. A jo, ať se práčí za kočárem. Zítra v 19.30, Zeno, díky, mějte se já hezky. Já děkuju. Pytlíček, za chlastěte, něco tam je, my zase své sliby plníme. Mějte se hezky, děkuju, děkuju za Vařeno? Je 20! Ty vole, ty poměry jako blázen. Spolu, jo? Jo. To bude vypadat. Spíš vedle pokoje, ti to jasný. Počkej. No, protože chrápeš. No, tak vidíš to. Ty určitě taky chrápeš. No, ale já můžu, já jsem starší. Ale mě to jde líp. Tak jo, vem to v sobě.
Jdeme, já do balíčku. Čau, zítra.